se bojíš? Zbabělci jste! Oba jste zbabělci! Hele, Ondra odpad, je mrtvej! Au! Ondra jí chytnou do hlavy! No co Ondra? Au! Moje kouše, ta držka! Moje ta držka kouše! Peťo, nekousej, dostaneš pěstí. Kam jdeš, Peťo? Ne, tam jdeš. Peťo, nebo jim se můj jasek! Jo, můj jasek! Jo, máš se zvyklet! Tak! 25 na prdel, aby prdel nesmrděl! Zapnul jsem lechtacího robota! No jo, musíš se prát, tak to bude vždycky bolet.
Peťo, ty ne. Ne, ty musíte. Kam jdeš? Peťa se počurá. Poslušně hlásím, Peťa se počurá. Tak co, kdo má chodit ještě se sem hrát? To vylez! Kdo chce vylágoš? A to vylez! Kde se to válíte, kluci? A to vylez! A to vylez! Kde se to válíte? Au! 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 Zapínám lech tatýho robota. Tak, konec. Ne. Na to seš moc slabý. Tři, dva.